To je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat. Vstávat a tyčit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Protože práce šlechtí. Co to, prosím tě, vyvádíš? Trénuju na závody. A už jsi někdy viděl závody na jedný brusli? No, když se naučím na jedný a pak na druhý, no, tak budu umět na obou, ne? Víš, že ne. Musíš se učit na obou najednou, ty šampione. Vstavej, začíná tvrdý trénink. Bude někam do ústraní. Tady jsme moc na očích. A začínáme. Vidím, že jsi na tenhle sport pěkně tvrdej. Zůstaň kde jsi a dívej se. Sleduješ mojí práci nohou? Jak nožky mé se kmitají? Tak a teď ty. Neboj se, Bobe. Já do toho vniknu. A je po šampionovi. Sláva není! Kdo to volal? Kamarád. Je tam zasypanej. Tak proč to neřekneš hned? Děkuji ti, Bobe. Pokračuji v tréninku se zvýšeným úsilím. Jenom to, Bobku. Prosím tě, nepřeháněj. Oj, úplnej kámen. Snad chudák moc netrpěl. Naděje kolečkového bruslení končí pod hromadou padančat. Ach jo. Proč lkáš a běduješ, příteli můj? Byla to skvělá masáž. Za mnou. Jsem ve vynikající formě. Pojeď, Bobe, pojeď. Dáme si krokové variace. Tempo, Bobe, tempo. Se soustřeď. A teď trochu oddechově.
silni se, ne tak křečovitě. Víc lehkosti a elegance. A teď to zase rozpálíme. Výborně, Bobe, výborně! Jsme třída, Bobe, fakt, bez konkurence! Musíš, Bobe, musíš! Svět se na nás dívá! Bobe, to přejde. Zajel jsi perfektně. Mám z tebe radost. Vyspíš se a budeš zase jako rybička.